Krásný a úspěšný den vám přeji. Vítejte při sledování Wellness magazínu, který vám každý týden bude přinášet rady, inspiraci, motivaci a nápady, jak být v pohodě a fit. Ukážeme vám zdravý a aktivní životní styl wellness prostřednictvím našich celebrit, které dělají mnohé proto, aby byli v pohodě a fit po fyzické a psychické stránce. Jenom se o tom nemluví, ale vy budete u toho s námi. Začínáme právě teď. Málo komu je lhostejné, kam se jeho život ubírá, a tak zdravý životní styl nachází stále více příznivců, mezi nimiž nechybí ani celebrity. Sportují, snaží se pravidelně a zdravě jíst, ale také relaxovat. Já teda samozřejmě dávám přednost vždycky sportu a pohybu, protože ten pohyb dostane z těla ty škodlivé látky, které vás dostanou vždycky do moci a vlastně si vás naštelují tak, abyste z toho měla deprese a měla jste prostě nepříjemné pocity, tak ten sport tomu prostě trošku zamezí. Já jsem skoro taky ten športový člověčík, protože od malička jsem se věnovala aktivně športom, či jsem robila závodně tenis jako dieťa od nějakých 6 rokov až do 14 a potom jsem samozřejmě okrem toho teda ještě robila závodně atletiku, takže športu mám velmi blízko, v zime jsou to lyže, v letě jsou to korčule inline a samozřejmě se snažím chodit pravidelně do fitka, protože vek uteká, samozřejmě kiločka se nabalují a treba trošku venovať čas aj tomu pohybu, ale myslím si, že nie je dôležitý iba pohyb, ale je dôležitá aj správna životospráva. To znamená vyhýbať sa takým tým sladkým záležitostiam, pečivu, pretože to nerobí dobrotu a práve naopak treba jesť výživné, zdravé veci či zelenina, ovocie. Tak wellness v mém životě znamená útěk do přírody, samozřejmě zase ke koním, kde se snažím jako snoubit to fyzičnost tím duševném a dokážu si tam maximálně odreagovat. Snažím se i žít zdravým životním stylem. Není to vždycky úplně nejjednodušší, ale myslím si, že když člověk trošku chce, že se tu cestu najde. Chodím do fitnessu, koukám na to, co jím, ale samozřejmě ráda si vyhodím z kopítka, takže, ale wellness je pro mě relax. Wellness party na parníku ale tentokrát nebyla jen o zábavě. Tahle akce je vlastně pro malýho Lukáška, který bohužel měl nehodu, je to asi 3 roky, a přišel o obě nožičky. Přejel mě vlak. Co by vám teď nejvíc pomohlo? No teď zháním vlastně finanční prostředky na bydlení, protože pořád řešíme vlastně pro Lukáška bydlení, jako to nás v podstatě trápí. Není prokázané, zda k wellness stylu patří i ušlechtilé činy a dobré srdce, hosté parníku však takovými atributy oplývali. Na bezbariérovou úpravu bytu se totiž vybralo celých 25 tisíc korun na Lukáše. K výtečné zábavě přispěli také mistr a Miss Wellness 2007. Jiří Pytlík zatančil a Alice Konečná dokonce i zaspívala. Tak zrovna teď chystáme takový projekt taneční a pěvecký. Bude to trio dívčí, které se bude jmenovat Tiffany's. A za chviličku, za pár minut vám ukážeme naše první přetančení na písničku Nesmíš tančit sám. Zkoušela jsi někdy kormidlovat? Neskoušela, i když jsem několikrát byla v té kabině kormidelníka. A láká tě to? O, já nevím, já radši řídím asi motorová vozidla na 4 kolech. V morní přehlídce excelovala Andrea Verešová, která na parník dorazila s manželem. Ochutnala mochito, prohlédla si prsteny s diamanty, bavila se při exhibici hadí ženy a než opustila palubu lodi, prozradila, že má k wellness opravdu blízko. Co pro vás představuje relax, když se řekne jako teď chci vypnout, chci opravdu odpočinout? Co uděláte v tu chvíli? V tu chvíli buď odpočívám aktivně, to znamená, že pro mě je být úžasným odpočinkom naozaj aj cvičení alebo tanec. Alebo potom je teda ten pasivní, naozaj skutočný odpočinok a to většinou bývá u mě jacuzzi. Horúca naložená vaňa, teplá kúpel s voňavými solami, sviečkami, krásnou hudbou, romantickou hudbou a vtedy si to užívam. Každopádně v poslednej dobe zistujem, že to nie je, ale len o já nevím, naozaj o takom odpočinku a o tom, čo človek
akoby si predstavuje, alebo naozaj si myslí, teraz poviem odpočívaj, odpočiním. Ale musí naozaj to chcieť, musí sa tak cítiť a musí byť dobre naladený. A pre mňa sa stalo úžasným odpočinkom aj moja dcerka. Ja si hrozne oddychnem pri nej. Moja Vaneska, keď sa na mňa usmeje, je to hrozné slniečko. A vtedy akýkoľvek problém ide stranou a zistujem, že jednoducho najväčší zmysel a hodnota života je ona a som šťastná a pre mňa to najväčší wellness. Fakt. Také jste dostali chuť něco ve svém uspěchaném životě změnit. Prezident Wellness klubu tvrdí, že nikdy není pozdě. A kdo ví, třeba budete příště hosty na nějaké další wellness akci právě vy. Michale, řekni mi, proč tahle plavba? Já říkám, proč ne. Já si myslím, že každý z nás by jednou do roka měl poděkovat svým přátelům, blízkým anebo obchodním partnerům, pokud podniká. A myslím si, že romantická plavba po Vltavě s pestrým programem a známými tvářemi je skvělá záležitost. A je to už 8. ročník, takže si myslím, že si to každý rok s námi těch 250-300 lidí pořádně užívá.